rozmlácenýho kostela, v krabici s kusem mýdla. Přinesl jsem si anděla, polámali mu křídla. Díval se na mě oddaně, já měl jsem trochu trému, tak vtiskl jsem mu do dlaně lahvičku od parfému. A proto prosím věř mi, chtěl jsem ho žádat, aby mi mezi dveřmi pomohl hádat, co mě čeká. A nemine, co mě čeká. A nemine. Kosa jako prase, ty vole. Takže ranní snídaně. Ranní snídaně na rozhledně Maruška. Nemůžeme odmítnout. Ranní obchůdek po rumové koštovačce a jedeme dál. Ořechové špičky, limitované Hariba. Byla obecně roku. A první šlápnutí do pedálů sobotního dne, to znamená 6. dne, po přespání na rozhledně a koštovačce razíme směrem Lídečko. Počasí nemůže být lepší. Jdeme Vsetínskou Atlantidou. Jo, taky. Sjeli jsme z Hostýnských vrchů a jsme na Vsetínsku. Jedeme k horním a dolním Lačnovským skalám, ze kterých se potom chystáme sjet na Čertovy skály u Lidečka a potom uvidíme. Martin už toho začíná mít docela dost a oni jde do práce na rozdíl od nás, takže už přemýšlí, že to ukončí a uvidíme. Tak se nakonec rozhodne. Nám už potom zbývají teda ještě nějaké zbylé skalky okolí Bystřičky a půlčínské vlastně skály ještě Balovka, potom skály okolí Bystřičky a Medůvka a sjezd do Rožnova. Uvidíme, jak to dneska všechno dopadne, kdo ještě zítra pojede a jedeme do kopce. Měli bychom tam být cca za 20-30 minut. Tak se budeme hlásit z vrchu a už toho začíná mít taky docela dost. A co ještě dodat? Tak nic, valíme. Takovou my tady máme romanťárnu s Honzíkem. Akorát Martina chybí, jo. Potom natočíme jeho romantický příjezd na vrátnici. Tum, nazdar bazar, šílenci. Měl jsi někdy cibetkovou kávu? Ne. Okay. Ne, jsme typovali, že jo. Cibetkovou? To je ta káva, co se vyrábí z nějakých hoven toho zvířete. Neslyšel. Ale neměl. Zadní brzda skvělá na tento sešup. Zmáčku na max. Musíme mluvit, musíme se střílet hodně rychle, ať tam nestíhá to ukazovat. Moje zadní brzda. Já točíme na obličeje, takže to je jedno. Mám celkem toho velmi. Je mi hodně. No to moje teda. Je mi hodně. Tak z Ratiboře jsme se doběhli až na horní Lačnovské skály do Vsetínských vrchů. První skalka Vsetínských vrchů a jsme konkrétně na horních Lačnovských skalách a vyrážíme cestou
Přímá varianta 7- od Luži z roku 2003 přes 2 borháky, hurá ke Slaňáku. Tož tak 6 maximálně. Dorazili jsme na vrchol horních Lačnovských skal, cestou přímá varianta, i když s lehkými pochybnostmi. Bez tak tam bude nějaký zákaz nebo něco, přišlo mi to lehčí než 7-, ale o to tu nejde, krásná cesta. Marťas už protahuje, jdeme slaňovat a hurá na jídlo a dolní Lačnovské skály. Přesunuli jsme se z horních Lačnovských skal na dolní Lačnovské skály. Teď se navazuju a chystám se jít cestu Tigrovka za 5, tady tou krásnou stěnou. Vypadá to jako krásná cesta, byť trošku obydlená pavouky a pavučinami, takže jdeme trošku vymést, jdeme se podívat, zač je toho loket a měla by to být možná skála číslo 30. Nope. No, ono to jak kdyby je slizké, to je mech, jak kdyby takový lišejník na tom. Ani nohám tady nevěříš moc, tady na tomto. To jsou tak vysolené, hnusné, lišejníkované sračky toto. Jenže ono je to všechno strašně vysypané a bojíš se, že cokoliv zůstane v ruce. A nemám ani psychologický úzvyk. Akorát mám malou smyčku. Ale. Jsem tady. Teď nacházíme se na vrcholu, nakonec jsme lezli cestu za 4 podzimní od Goldefuse a Vaculína z roku 1953. Bylo to bez jištění, takže jsme si založili jednu smyčku a jinak to bylo pěkné, takové, sice tady je to takové moc. Vypadá to, že některé borháky jsou tady z brusu nové a někdo se tady tomu věnuje, ale některé cesty jsou takové pavučinové, zamešené, trošku rozsypané, takže trošičku jsem se bál. Byl jsem posraný až za ušima, ale dobrý. Jsme tady, myslím si, že skála a vrchol číslo 30 a pokračujeme na čartovky u Lidečka. Jsme s Honzíkem dorazili k čertovým skalám u Lidečka. Marťas ještě někde na cestě, snad se neztratil. Každopádně já na posledním rozcestí jsem píchnul. Takže první defekt našeho výletu. Tak 500 metrů jsem tady dotlačil a jdeme vytáhnout cestu, pak sedneme do hospůdky pod skalama a hurá na opravu kola. Škoda, že už tady asi Martin nebude, říkal, že nás opustí. Takže tak. Chceš to říct ty, kámo? Ne. 73... 2. Piča, nevím. Je fakt. Tak jo, jsme v Lidečku skal 1972. Tak jo, jsme tady u čertových skal u Lidečka a budeme lézt cestu Žlábek za 6- od bratrů Velísků z roku 1972. Paráda.
strašně posraný, vole. Vole, zesraný až za ušama. Kurva. Ahoj. Tak to jo, Takže nacházíme se na vrcholku Čertovek, pro mě poslední skála tohoto výjezdu, celkově 31. Kluci to zítra pušnou totálním způsobem. Jo, Poslední slanění. Valašské Meziříčí. Martin odjíždí. To je fakt pobrečel trochu. Já pobrečím dneska. Ještě na nás pivko ve vlaku. Dobře, vy si dejte na mě tady pivko pořádně a oprav bajka. Jo, to úplně leží, ne? Dobré, tak se teda mějte, pánové. Tak se opatruj. A putování zdar. Díky za nejlepší trip ever. Čus. Čau, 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 čau. Je mi hodně. Je mi hodně. Tak hned co nám Martin odjel, tak jsme si zašli do místní hospůdky na smažák, ale prý ho neměli, tak jsme si dali radši pečený bůček a panenku a prvotřídního Mustanga. Tak dobrou. Na energii a večerní šlapání. Kolo opraveno, teď už budu do konce našeho výletu schýzovat, že to nedrží. A Honzik mi dotahuje nosič na vodu a vyrážíme. Bude to štreka. Ale dali jsme si Žrádlo jako dali jsme si žrása jako práce. Já jsem si dal bůček s červeným zelím a s bramborovými noky. Honzik si dal panenku vepřovou. Takže 7:30 vyrážíme směr Půlčínské skály. Dneska to chceme trošku potáhnout. Uvidíme, kde skončíme. Pouštíme Čertovky. Budu se snažit víc natáčet, nemáme Martina, hlavního kameramana bych řekl, takže přebírám jeho funkci. Držte mi palce. Máme v plánu docela dardu s Honzíkem a Honzík má na nohách kladiva, tam nemá svaly. Snad vydržíme ho tempíčko. Vyjeli jsme do obce Půlčín, táhlej kopeček po asfaltce, ale příjemně táhlý. Ještě 1,5 kiláčku na rozcestí a bude ke skalám. Nikdy jsme tam nebyli, nikdy jsem tam nebyl, tak uvidíme. Jestli to najde, jaké to bude, co to bude. Tak na punk zaparkovány kola a jdeme do Půlčínských skal, konkrétně ke skal... do oblasti, kurva, nevím, jak se jmenuje. Jo, myslím si, že 5 kostelů sektor a Kámen Medvědice. Přístup famózní. Docela těžké ještě kamerovat u toho. A hore ke skalám. Tak jo, dorazili jsme na Půlčínské skály do sektoru 5 kostelů, konkrétně skalní věž Medvědice. A měli jsme v plánu hranu medvěda za 6+, ovšem nakonec jsme zvolili na počest tedy toho, že pocházím z Frýdku místku, tak cestu Frýdecká. Omlouvám se autorům, ale nemáme to tolik nastudované. Každopádně v průvodcích autor a datum vzniku cesty nezmíněno. Myslím si, že třeba 30. 40. leta by mohla být. Vypadá to přes 3 kruhy, 22 metrů, rovnou nahoru, za 5, tak jdem. Tak já lezu. Kurva, zatím krásné. To je fakt, ale jakože zatím parádní pískovec pěkný. A vypadá i pevně. Z hůru ke kroužku. Zatím chodáček. Mega vyklouzané ty vole. Hustý. Populárka.
Ježišmarja. Pětka jak víno. Mega pěkné. Tak tady vypadá trošku kraxíček. Překul přes bříško. Dobrý, mega madýlka. Ale i tak to bude překulek pěkný. Pětka. Pětka jak víno. Dobré, dobré. Kurva krása. Ale furt ne, ty vole, zadarmíčko. Zelené madýlka, ty vole. Mňam, mňam. To je zved. To je zved. Kurva. Docela nepříjemné v tom odlezu. Zmizly chyty a je tu jen líšejník. Mamma mia. Vrchol. Teď ještě něco musím najít. Celé nohy, vole, jsem celý úplně ze mě kype totálně. Já jsem tam nemohl vycvaknout tu tvoji htu, tady tuhle. Někoho možná za světla, aby to bylo... Sorry, že ti svítím do byče. Frýdecká cesta. Trošku příjemnější. Takhle tu byla docela prdel. Frýdecká cesta z Dolána. Spocený jako prase, ty vole, jak jsem dolezl. Takovej hadr země. Taky hubatý asi i na druhém. Stačilo mi to v té tmě a po těch jakoby 6 dnech asi docela slušné. Jedeme dál, Valova skála. To už bude příjemnější. Tak na počest frýdecké cesty. El Clasico. Hej. Paráda. Chceš ještě? Tak trošku si přihnu, ať to je respekce. Jedeme směr Vsetín. Vsetín a Valova skála, hurá! Z Vsetína dáme pauzičku na kalbičku nějakou. Jdem na Pivsona? Bartoška jak víno. 3:45 ráno. Jako bojím se, aby tam někdo nebyl, aby nám neobsadil naší Direttissimo, kterou jsme se vyhlédli. Ale tak snažili jsme se vpřít takový čas, kdyby tam možná nemusel nikdo být, uvidíme. Necháme se překvapit. Podmínka nic extra, docela se to potí. Jsi ready? No. Tak buď. Tak jo. Ale spíš se, ale bavilo se hovno. Musí vydržet chvíli. Tak jo, je asi 1 hodina a my jsme dorazili na Válovu skálu, která je nejvyšší skalou Vsetínských skal. Vsetínských vrchů. Vsetínských vrchů. A vyrážíme na cestu Direttissima za 5+ od Záboje a Chamrati z roku 1944. Od Záboje a Chamráda z roku 1944. Je tak. Ty magore. Asi bych chtěl nějaký chyt třeba. Nebo tak něco. V klidu. No, přestávám víc v klidu. Co ti jebe? Tam ani dál není chyt. Já nevím, vole, já to asi... Fuj. Kámo, to není 5 tohle. Fakt ne. Kámo, to je fakt nějaké těžké. A už jsem taky hotový, hele. Tady strašně voní tahle rostlinka. Já mám takový pocit, že ta Direttissima je vlevo. Tady to je nějaké moc těžké, kámo. Tady to je, vole, přes totální úplně... Ty. Kámo. Ty kámo. Nevím, vole. Čo mám dost už.
Já jsem se tady zajebal totálně, kurva. Nevím, kámo, fakt nevím. Prdele, pole. To je cít. Pomoc. Já už nechci, vole. Už to nebaví, ty vole. Mám dost. Třeba mě potí ruce jak mám dost, vole. No to nemám nervy, Prostě jsem zesraný jako hovado a už to nedávám. Já fakt totální křečí, ty vole. Kokot, vole. Já to nemám, vole. No je drhnout jak hovado. Tak jsme na vrcholu Balovy skály. Ježiši, dlouho to. Asi je to fakt nejvyšší skála Vsetínských vrchů. Teď nás čeká sestup dolů ke kolům, ke strojům, snad tam ještě budou. A ještě mega kopeček poslední dneska k přístřežku. Dámy a pánové, 3:03 a pušnuli jsme to na přístřešek pod Dušinou. Už by to mělo být docela kousíček od Svantovítovy skály. Zítra už nás čeká skoro sjezd k Svantovítově skále. Komín, Bystřička, koupačka v Bystřičce, pak ještě jeden krpálek a už by to mělo být docela v pohodě. 3 hodiny raní, ty vole. Jenom něco zakousnout a vyspat se chvíli. Paráda. Vstávej. Je tu bombarano. Zabaleno a volá nás Svantovítova skála. Měli bychom tam brzy být. Dneska nás čeká už jen 8 skal a domov. Home sweet home. Už jedu domů, mami. Těžce průstupný terén. Tak my se právě nacházíme na Svantovítově skále u Bystřičky a jdeme na kámen Ploutev a cestu Sloní ucho za 4 od Bartoše a Koutného z roku 1961. Má to jeden boltík a mělo by to být pěkné, říkal Tonda, tak doufám, že to bude pěkné. Bomba ráno, je tu bomba ráno. Otoso, můžeš zrušit. Vrcholovka skály Ploutev. Kam míříme teďka? Teď míříme tam na kopec hned naproti, nahoře Zřícenina hradu a pod Zříceninou jsou 2 oblasti, jedna hodně lokální, Komín a druhá majestátní skála Havranka. Ty seš Svantovítavko krásná, ale ten přístup ten trochu bolí ještě s tím kolem, ty vole. Razíme ke kamení Komín, jinak se tomu říká i skalní útvar Jazévky. Údajně skála, ale moc o tom nevím. Spojována s různými příběhy zbojníků a jejich pokladů.
Ne, to bylo vlastně to byla ta vřícenina hradu Klenov. Tak tam prý, když vystoupáš někdy o půlnoci nebo něco takového, tak tam můžeš jako vidět bílou paní a to ti ukáže cestu k pokladu. Tak jsem vykakán a přicházíme ke skalní útvaru Jazévky. A Honzík už našel cestu, kterou půjdeme asi. Stále v Vsetínské vrchy jsme u skály. Komín, krásná věžička, 10metrová, no krásná, ale jo. Pěkná věžička, vypadá to, že je docela čerstvě přejištěná. Pravděpodobně si myslím málo navštěvovaná. Je tady pár cest, průvodci 7 cest, lehčí obtížnosti, většinou okolo 6-7. A my jsme si vybrali cestu Sokolí za 6. Autor a datum vzniku bohužel v průvodci neuvedeno. Odmadla daleko, ale... Nice. Říkám. Drž kamínku. Tak zruš. Honzík dole za 6 Sokolí. Čus. Vrcholovečka. Horezdar. Otevřel si vrcholovou knížku. Vítá tě na vrcholu skály na konci jedné lezecké cesty. Poví ti o lescích, kteří zde seděli před tebou. Dalším poví o tobě a zve tě. Přijdi zase. Buď dobrým druhem svým spolulescům. Pevněji než lano, nechť vás k sobě váže přátelství. Posadil Zdeněk Luža v duben 2003. Naposledy tady byli 15. července 2024. Takže my jsme první horezdárek tohohle roku. Loučíme se s vrcholkem téhle krásné věže, nadchla mě víc, než jsem čekal. Valíme na havránku. Kajahumi už se třepe. Dopřejme skále lásku a počistěme, jo? Když jsme ji zasyflili. Bude houpačka teď. Hurá, k havránce, čistě z kopce a potom na většičku. Tak havránka, tam teď jdeme, necháme kola u cesty a tady jsou moje oblíbené výhledy na Bystřickou přehradu. Tak jo, tak jsme dojeli, sjeli jsme na havránku a tady při krásných výhledech si dáme cestu Kajahumi za 6+, to od Kapouna a Hurtíka z roku 1983. Cesta takovou lehčí spárkou, přes 2 kruhy, techničtější doles a je hotovo. To je boldříček, kurva. Vysoká nožka a jedeš. Parádní cestička. Hrdek. Tak jo, tak můžeš zrušit. Tak Honzik za mnou dole za Kajahumi a podmínka jak víno. Hezky. A už dobrý. Hezky. V ledové podmínce oproti předchozím dnům cesta Kajahumi za 6+. Je za námi. Výhledy na Bystřičku v pozadí. Parádička. Tak hurá dolů, občerstvení a největší obavy. Mega kopec. Jak vyboucháme už. Nám nezbývá nic jiného. Jedeme dolů. Pokračujeme.
jedno z posledních občerstvení našeho tripu. Balaška kyselíce na Bystřičce. Dobrou. Medůvka, příjezdová cesta. To je krása. Honzík v pozadí, maká jako démon. Já se spíš kochám a dělám, že se kochám a rozhodně mám ještě spoustu sil. Bomba, to jsou radosti života. Kiláček do kopce a jsme na medůvce. Paráda. Nemám slov. Dělám, vole. Zádu na kopci Havranka, tam jsme byli, takže Bystřičské údolí Bystřičky z druhé strany. Tak jsme tady na medůvce a budeme lézt starou cestu, která bohužel průvodci nemá autora ani rok výroby. Dá by to být nějaká 5. Ty krávo. Tohle není lezení, to je plazení tady. Aha, konečně chyt je tady. Začínám lézt. Jej. Hello, hello. Vrchol Medůvka. Honza vybouchal starou prcačku. Stará cesta za 5 a následuje Jarcovská kula. Výhledy paráda, cesta paráda. Příjemný sjezdíček z Medůvky přímo do Valašského Meziříčí na Jarcovskou, nebo do obce Jarcová na Jarcovskou kulu. Tak, sjeli jsme z Medůvky do obce Jarcová na skálu Jarcovská kula. 8metrová osamocená věžička, pravděpodobně opět ne moc navštěvovaná. Pustíme se tady do její údolní stěnky, nejvyšší. Zkusíme tady vylézt nejtěžší cestu tady téhle skály. A to sice cestu slovinská za 7. První přilezená panem Skýpalou a Šimčíkem v roce 80 technicky a volně byla prostoupena o 8 let později, roku 1988, opět panem Skýpalou. Děkujeme a jdeme na to, pane Skýpalo. Ty píčo. Nebudu mluvit prostě, už to je hrozné. Bojím se, že jsme to tady hodně podcenili. Usmrní se. Sklidni se, nadechni se a plácaj. Ne. Oh. Ochu. Bacha. Yeah. Krásná. La bombastika. Tak zruš, šéfe.
Tak jo, jsme na vrcholu Jarcovské Kuly, vylezeno cestou za 7, Slovinská, přísnej boldříček, ale děkujeme pane Skipale za tento skvost, že jsme si to mohli zalézt a je to parádně zajištěno. Doporučuji všem poďákom, milovcům a velkým pizzákům. Poslední 2 skalky nás čekají. Dáme si závěrečný tady cháleček na věčičce a potom už jen kvakoplotny. Jej. Jej. Jsme na Rožnovských plotničkách a jdeme lézt cestu s názvem Plotna za 4. A Plotnička si myslím. Plotnička teda, asi plotnička. Autor je neznámý a rok taky jsme nedohledali. Pěkná cesta tady, nejtěžší na této skále, tak se jdem na ní vrhnout. Mimochodem je to druhá skála na Moravských Písků na našem putování, kdy jsme potkali jiné lesce. Jedni lesci byli ještě na Čertových skalách u Lidečka a tady kvalitní skála tady. Takže jako to je, doporučujeme. No. Združ. Tak jo, jsme na vrcholu naší předposlední skály, na vrcholu Rožnovských ploten, cesta Plotnička za 4, valíme dál. Parádní. Krásná skála, krásný sektor pro začátečníky na nacvičení si různých technik. Fakt dobré, ale pospícháme, takže čau. Jedeme na Plotnu na Prostřední Bečvě. Měla by to být poslední zastávka našeho cykloputování. Už jsme docela vyházení. Dneska je neděle, to znamená 7. den, 7:30. To trošičku těší. Uvidíme, co tam vybereme. Už jsme hotoví. Jsme na naší poslední zastávce moravsko-pískovcového toulání, putování. A už jsme v prdeli, ty vole, poňa. Jsme na Plotně na Prostřední Bečvě. Oproti minulé Plotně přísnější a i když jsme měli vybranou tady šestečku nějakou, tak vzhledem k vyházenosti naší volíme cestu za 4 s názvem Milanova a možná to dohledám, každopádně autorem je Solanský. Rok je uvedený v průvodci 1990 otazník, takže nějaká 90. léta od pana Solanského. Tak, jdem. Tak, poslední cesta. Enjoy, ty vole. Fuck yeah. Tady úročím všechny své moravsko-pískovcové zkušenosti, ty vole, a já to normálně můžu lézt úplně bez ruk. Ty lezečky lezou sami, kámo. A já to nebudu cvakat, to bude zajímavější aspoň. A jo, tady to stěžklo zrovna. Jsem znejistil sám sebe. Já se tady zedřu jak pes ještě. Najednou přestali lidka pracovat a začaly ruky zabírat, vole. Každopádně oproti předchozí 4 to zvostřilo. Ale krásná Milanovka, krásná. Tak zruš. Poslední cesta moravsko-pískovcového putování. Honzík v polovině cesty Milanova. Krásná Plotnička za 4. Úplně takový železitý písek. Krásný, už se blížíme k Odule. Čus. Tak Honza dovezl. Dámy a pánové, tohle je poslední skála moravsko-pískovcového putování. Bohužel jsme poslední den museli absolvovat jen ve 2, ale příště vyplujeme více s nějakou strategii. Každopádně i tak si myslím, že jsme to zvládli moc hezky. A už ještě spát, protože já jsem taky unavený. Tak dámy a pánové, poslední slanění. Plotna na Prostřední Bečvě. Na vrcholu první skalky.
Zdar kozlu. Papské skály zdolány. Vrchol Jestřábí skály, vrchol Čertovy skály, vrchol skály číslo 8, pokořená Kabela skála. Nacházíme se na vrcholku Spojníku, skála číslo 12, vrchol Buklovského kamene. Vrchol máme v košíku na Koupíno. Na vrcholku předposlední čínské skály. Jsme na vrcholu Budačiny. Vrchol Severky, let's go! Let's fucking go! Vrchol Horních Hlačnovských skal. Na vrcholku Čertovek. Lídecká cesta z Dolána. Parádička. Vrchol Medůvka. To je poslední skála moravského pískovcového putování. Yeah. Ledová ruka. Je konec. Ty tak, dost prostých slov. Jdeme na kebab. Tak čus. To vůbec ne. Nice.